krásný den a já očekávám, že mi ho nikdo a nic neskazí. Už má, já bude vás dopadlávat. Jo, tak abys to věděla, natáhnu tu za první prac. Jo, takže teď to bude nezakloní, já se do toho budu moc zatmbalit. Tak počkej. Já bych měl dělat. Prosím vás. Takže jste fakt hustí všichni a dáte to, já vám věřím. To bude taky. Má Poslouchejte mě, zákaz mobilního telefonu teď do té doby, než skončí hra, ano? Nikdo nepůjde do šatny na mobil. Zatáhni to. 4 minuty do začátku. Čiž tam je ta kačenka. Stali jste skutečnosti. Za prvé došlo ke změnám rasy u 3 osob. Já se jmenuji Niky Dvořáková a divadlo hraju 9, možná už téměř 10 let. A baví mě to, protože jsou tady super lidi, vždycky se pobavíme a baví mě to hrát různý role a vyjadřovat různý pocity a tak. No jo, kdežto v duhovým údolí nám budou lítat pečený holuby sami do huby. Sharon, srdce, Amerika je země plná nových možností. Kdežto Irsko je zem plná starých nemožností. No a s jednou z nich už jsem 3 roky na cestě. Já se jmenuji Karel Weintaler, divadlo hraju už celých 6 týdnů a jsem tady jenom záskok. Vždyť jste přece na odjezdu. Ale to je takový rozdělaný prostě. To... Já chápu, když se něco rozdělá, tak se na to musí makat, jinak se to nedodělá. To je... Ale dá se to dělat i doma. Ale to je jako služební cesta, já se... Můžete mi říct, z jakého důvodu se trmácíte po celý zemi, když dívka vašeho srdce je tady a bude se zasnubovat? Já jsem Michal Jurčák a dívka... Počkej, nikdo prosím nemluví. Radek, ano. Pardon. No a počkej, takže jméno jako svoje a pro něj... Okay. Tak jo. Takže akce. Že já jsem Michal Jurča a divadlo hraju, řekl bych, že docela dlouho, a hlavně protože mě to baví a prostě dokážu se toho uvolnit a hlavně všechnu tu energii ze sebe dostat ven. Super, díky. Další. A s Sharon. Díky. Čus, neviděli jste Sharon? Přišel jsem se rozloučit. Proč mám pocit, že o mě ztrácíte zájem? Ztrácím! A jdeš tam. Jedu přece pryč, aby všichni zbohatli! Takže já se jmenuji David Morozovič a divadlo dělám asi proto, že jsme tady s kamarádama a vždycky si to tu nějak užijeme společně. Nový a platný zákon? Samozřejmě, sám jsem ho sepsal. Tak ho změňte. Co pak takhle můžu? Co pak můžu? Takhle? A co se vám stalo? Nějaká čarodějnice nás očarovala. Jmenuji Roni Mříha a divadlo dělám možná 10 let a hraju především, protože mi to jde. Ach je, prokáču, já plaču, za Suzanou skáču a díčí jména.
Hasanová a divadlo hraju snad už od nepaměti, nebo jakože, co si pamatuju. A je to úplně super. Celý život. Díky. Nemusíte se jde kvůli tomu rozčilovat, že připadá mi směšné dělat tolik krámosu kvůli tomu, jako máte barvu. Vy nevíte, jaký je to být v těle končinách černé. Tak já jsem Václav Koukl, chodím sem asi 3 roky a chodím sem, protože jsou tady super lidi a baví mě to. Jak jsem říkal, nějaký maclonár, nějaký ir. Bazi, ukažte mi ty listiny, podívám se sama. Takže vážený pán Finian McLonergan, byl by tu pan McLonergan. Já se jmenuji Natálie Čuprová a i přesto, že hraju divadlo velmi krátce, tak mě to velice baví a naplňuje. Administrativní úředník. Tak proč tady otevíráte dveře, člověče? Protože pobral tolik rozumu, asi jako slouha. Já se jmenuji Connor Venluk a hraju divadlo možná trošku méně rok. A hraju ho proto, abych se naučil trošku i líp česky a rád se předvádím, i když to nerad přiznávám. Špinavci, pan senátor vám chtěl říct, že buď zaplatíte, anebo vám to jistý vaší vesničky, uděláme krásnou textilní továrnu. Jestli pak vůbec víte, co je to továrna, nebo jestli vůbec víte, co to je textilní. Tak já jsem Mirek Němeček a divadlo hraju od 5 a hraju ho proto, že mě baví, když se dostanu do role, tak jsem ta osoba a nejsem já. Vy to ještě schneš. Já ještě schnu, ano. Já ještě budu schnout. Jmenuji se Ela Kučerová a chodím do Kejklířů a hlavně kvůli kolektivu, že mě nějakým způsobem přijímají a taky, že se přiučím nějak, jak vystupovat před lidma a jak se má komunikovat. Jako každý jiný chlap bez ohledu na to, odkud je, mají pěkný splávek a díky tomu si tento žbrunda prd pamatuje. Vzpomeň si! Ale já fakt nevím. Prosím tě, Belinda se musí probudit. Nádech, výdech, jo. Tak už si vzpomeň, šerif je schopný je pověsit, je upálit. Já vím, že je ten blázen schopný. Takže já se jmenuji Alžběta Nevická a hraju divadlo asi 2 roky a hraju to, protože mě to baví a jsme tady se super lidma a jo. Tak já jsem Míša Gerdlová, divadlo teď hraju rok a baví mě to, protože je to takovej relax od reálného světa. A dělali si to, co budeme chtít. Tak to už tady jednou bylo, pane senátore. Glorčo, ty rozumíš? No jasně, je zamilovaná. No co to bylo? Postavit co nejblíže tomu nejsilnějšímu, nejkrásnějšímu a nejkouzelnějšímu muži v okolí. To musíte být vy. Tak samozřejmě. Asi jsem to já. Proč jsem tady, já nevím s kým, proč o tě tolik stojím. When you are near, my heart feels so sugar candyish, my hand feels so ginger beer. 3 měsíčku. A krásně se tam spolu zpívali. O měsíci. A o kodlací. Strašně jim to spolu slušelo. My Indiáni tam chodíme dívat manitu, když máme nějaké přání. A my jsme přání zrovna měli. Baví teda spolu. Nemá rád.
ten, kdo nemá rád, tomu v létě sněží. Ten, kdo nemá rád, je Praha bez sněží. Takže vážený pan Finian McLonergan, byl by tu pan McLonergan. Tak kde pak tě máme, ptáčku? No jsem já, celý ve své kráse. Bez omezení, tedy alespoň prozatím. Jak motýl v letu, od květu ke květu, já přelétám z retu k retu. A já kdybych byl had, to by se s modí mila. Jak by mě Adam neměl rád. Jak by mě Adam neměl rád. Tak by než mě nemá rád, toho nemá rád. Nebo nemá rád, si má rád bez čáda. Je může bez srdí a bez šima. Co se děje? Kamličko, půjde. Ale chudáčku, ty bazíku. Nevíš, vždyť jsme švorc? Uni, čarodějnice jedna! Tak bacha na naší baby, nesahejte! Špinavci, pan senátor vám chtěl říct, že buď zaplatíte, anebo vám to jistý vaší vesničky, uděláme krásnou textilní továrnu. Děti, tak proč se bát a proč se brát, když každý z nás má děti rád. Myslete si, že tohle může ruku zákona zastavit. Dej se v řesu, co ví břeh.